Hrozně moc se mi stiskalo tím, že jsem vlastně loni měla hodně závodů, 12 závodů, takže to bylo hodně náročné, že jsem seminář musela vynechat. A dneska jsem byla hrozně moc šťastná, že jsem viděla zase super lidi a spoustu nových přišlo, takže jsem byla hrozně moc spokojená. Chtěla bych slíbit, že teď bych dělala semináře každý čtvrt roku. Příští seminář se chci hodně zaměřit na posing a hrozně mě těší. Já jsem hrozně moc překvapená, že se přihlásili chlapi, že chtějí přijít, takže už se těším, až je uvidím a budu mít podpatky.